Dobrý den, dneska si ukážeme instalaci Wi-Fi modulu Panasonic pro vzdálené ovládání tepelného čerpadla Panasonic Aquarea vzduch-voda. Tady máme základní modul Intesis Home, který obsahuje ovládací Wi-Fi modul, anténu signálu v případě, že není dostatečný signál, a propojovací kabel, který propojíme řídící desku a elektronickou Wi-Fi řídící jednotku. Následně se připojíme na Intesis Home pomocí Wi-Fi sítě. Následně otevřeme internetový prohlížeč a zadáme adresu ihconfig.com. Dostaneme se do nastavení Wi-Fi modul Intesis Home. Po přihlášení do domácí sítě dáme Save and Apply, uložit a aplikovat. V tomto okamžiku se Intesis Home připojí do internetu. Připojení je indikováno zelenou LED diodou a její sekvencí. Sekvence blikání LED diody by měla být zelená, žlutá, červená. V momentě, kdy LED dioda zhasne, je Wi-Fi modul připojen do internetu a jsme schopni tepelné čerpadlo ovládat vzdáleně. Po instalaci Intesis modulu se přihlásíme na stránku user.intesishome.com, kde zadáme přihlašovací údaje, jméno a heslo. Následně jsme schopni ovládat vzdáleně tepelné čerpadlo. Tady vidíme zapnout, vypnout venkovní teplotu, možnost přepínání vzdáleně režimu, nastavení teploty.